odpoledne nebo hezký podvečer, milí rodiče, příbuzní, příznivci mluveného slova. Dneska jsme se vám chtěli představit v třídnické hodině s tím, co jsme dělali doposud, a sice jsme se zúčastnili dětských čítáníček v městské knihovně. Nevím, co vám děvčata vyprávěla doma, jak ty čítáničky probíhají, ale jsou pro malinké, opravdu malinké děti. A tak se nám zdálo vhodné, aby jejich prvními diváky byly opravdu malé děti, jsou dost kritické. Byly to děti předškolní a první, druhá třída maximálně. Já jsem se vždycky domluvila s paní knihovnicí, co budeme dělat, a byli jsme tam zatím třikrát. Teď v lednu jsme nebyli a knihovna má zájem, aby děti chodili dál a předváděli své umění. Tak my vám dneska ty tři pohádky předvedeme v takové improvizované verzi, protože je nás celkem 8 a teď těch 8 není, ale vám se plně učí i role těch druhých, tak snad to dáme dohromady. Já jsem vás dneska chtěla taky požádat trošku o spolupráci. My vždycky na začátku hodiny se krásně postavíme. Měli jsme být před zrcadlem v tanečním sále, nejsme, tak budeme trošku improvizovat. Stojíme a rozmlouváme se. Tak jestli chcete s námi tuto aktivitu dělat, tak si klidně můžete postavit a můžete s námi stát a mluvit. No, tady lákají, tak určitě. Zakujte děčata. Vy se můžete postavit tady. No, děčata nějaké rozhodnou. Ty taky hezky se všichni postavte. Tak my jsme tím krásně stojíme a dýcháme. Děčata tak postojí krásně. Tak si nám pro sebe. Hezky si pohoupeme na špičkách, správné těžiště. Pojďte dál. Hezky se postavíme ramena dozadu a dolů, prsa ven. Tak, všichni. Hezky se pohoupeme a jsme jako louky. Na drátku, tak abychom měli správné těžiště, a zhluboka se nadechneme a výdech. Ano, nádech. Pojď, už se cvičí, pojď. My jsme se učili správně mluvit, posouvat jazyček v puse. Tak začneme samohláskami. I, E, A, O, U. Jestli si vy všimnete, tak ten jazyk nám jde postupně dolů. Takže říkáme hezky. I, E, A, O, U. A jestli to cítíte, tak víte, jak to jde dolů. Tak ještě jednou. I, E, A, O, U. Tak abychom si rozumali tu synku, tak budeme drbat. Faun, klaun. A abychom si všechny svaly protáhli, tak mauglí. Mauglí. Hezky do úsměvu. Mauglí. Dobře, milo. Hezky pěkně do úsměvu. Ještě jednou. Mauglí. Právě proběhl koncert pro klavír a orchestr.
Na klavír hrála Klára Králová. Právě proběhl koncert pro klavír a orchestr. Na klavír hrála Klára Králová. Ještě jednou. Právě proběhl koncert pro klavír a orchestr. Na klavír hrála Klára Králová. Výborně. Naši poslední věta. To je ale krása, krásné otevřené O. To je ale krása. Tak mi vám poteskujeme. Dělnička probíhala v Finu a byla to pohádka, ke které jsme si kreslili i loutky, takové papírové. Jmenovala se o myšce, která se nebála. A my tady máme takový improvizovaný les a boudičku, takže vám to zahrajeme. Děvčata se připravíte. O myšce, která se nebála. Jednou ráno se myška rozhodla, že se půjde projít. Ne, aby schodila do lesa. Les je strašidelný a plný velkých zvířat. Já se nebojím. Nebojím se ani velkých, strašlivých zvířat. Možná jsem malá, ale nebojím se ničeho. Hluboko v lese myška skákala z houby na houbu a moc jí to bavilo. Náhle si ale všimla, jak na ní za stromem něco kouká. Byl to vlk, obrovitánský, strašlivý vlk. Já se tě nebojím, chceš si se mnou hrát? Myška ale neřekla nic. Vlk ale jen kouká. Myška si hrála ve stínech stromů, když to si ale náhle všimla, jak na ní za stromem něco kouká. Byl to medvěd, obrovitánský, strašlivý medvěd. Já se tě nebojím, chceš si se mnou hrát? Medvěd ale neřekl nic. Myška poskakovala na Kláře, když to si všimla, jak na ní spod větví něco kouká. Byl to los, obrovitánský, strašlivý los. Já se tě nebojím, chceš si se mnou hrát? Los ale neřekl nic. V lese je krásně, králík se plete, když říká, že les je strašlivý a plný velkých strašlivých zvířat. Jen si tu někde nechce hrát. Hele, tamhle je domeček, kdo pak v něm asi bydlí? Myška se potichoučku přiblížila k domečku. Co je to slyšet za dveřmi? Bylo to koťátko. Malé, chlupaté koťátko. Mňau, chci si se mnou hrát? Myška ale neřekla nic. Vyběhla z domečku, oběhla vlka, minula minula, proběhla kolem vlka a už byla z lesa venku. Co pak se stalo, Myško? Byly kolem tě velké strašlivé zvíře? Ne, velkého strašlivého zvířete se nebojím. Ale z toho malého, chlupatého, mám strach. Teď koncentruji na tu pohádku. V té knihovně pak probíhá povídání své knižce, kdy se děti bojí, čeho se bojí, jestli chodí do lesa, jak se tam mají chovat a podobně. Děvčata nikdy neodešla, vždycky si s dětmi hrála, malovala, vyráběla, zpívali si dokonce před Vánocemi koledy, takže věřím, že se jim tam líbilo. Takže teď vám předvedeme tu druhou pohádku,
připraveni? Tak pojďte sem před tu poličku ještě. Tak hlavní vypravěčka tady dnes není, tak se role ujme. František Zachárník. Pohádky o princeznách. Určitě máte doma babičku nebo dědečka, kteří si neuvěřitelně vymýšlí. A holčička Sára takového dědečka měla. Sára už chodila do školy, do druhé třídy, a dědeček na ní často čekával před školou. Trávili spolu hodně času, odpoledne i večer, když rodiče nebyli doma. A dědeček si krásně vymýšlel pohádky, nejvíce o princeznách, ale ne ledajaký. Ty od dědečka se jmenovaly Bojinka, Hralinka, Postrácína, Hodnína a Nenenka. A já, Nespalina. Jestli podle jména uhodnete, jaká asi každá byla. Nechce se mi spát, nechce a nechce, ráda ponocuji. Stávám až k obědu a to je žůžo. Já se pořád bojím. Bojím se všeho, strašidel, čertu, vodníka, oj se jdou pro mě. Já si nejraději hraji, se vším, mám doma 20 medvídků a 40 panenek, vážně. To já bych to zase všechno postrácela, věci upustím, odložím, zahodím a nenajdu, ach jo. Můj tatínek se jmenuje Dobromil a maminka Krasomila. Já jsem ta nejhodnější princezna na světě. Dělám rodičům jen radost. Ano, prosím. To já jsem pravý opak. Na všechno říkám ne, ne, nebudu, nechci, neudělám, nejdu. Ale už jsem z toho vyrostla. A kdo nám tady ještě zbyl? Princezna Žalobína. A proč tak vůbec říkali? Tak poslouchejte. Jakože hraje. Ošklivá a hodila jsem paní kámen a trefila se.
Děti tohle nesmí dělat a princezny už vůbec ne. Kamaráde, děkuje Lojzička, jsi váš. Když jsi poprvé nežilovala na ostatní, ale na sebe, za to se na tebe ani nebudu zlobit. A od té doby už princezna nikdy nežalovala. Ostatní děti to brzy zjistili a začali si hrát společně. A po čase už si zase nikdo nepamatoval, že na princeznu se někdy volalo. Žalobína žaluje, pod nosem si maluje. Žalobína žaluje, pod nosem si maluje. Pohádka nebo pohádkové příběhy byly z knihy Pohádkové chvilky dětem do postýlky. Byly to veršované pohádky od Michala Černíka a my jsme si je zvolili, protože byly v předvánočním čase a k Vánocům pohádky rozhodně patří. Takže oni si potom vyprávěli o Vánocích a o zvicích a podobně. A my jsme se naučili ty veršované pohádky, které jsou i trošku jiné, než je znáte klasicky. A to bylo takové zvláštní vystoupení. Děti s rodiči přišli totiž trošičku později, tak jsme nejdříve oslovili dospěláky v oddělení pro čtenáře dospělé. A takže tam s námi byli dospěláci, nakonec děti přišli. Takže nás tam bylo dost a já jsem je požádala o spolupráci. Tady na těch kartičkách mám pohádky napsané a oni vždycky vylosovali a po kterou vylosovali, tak pásničko nám zarecitovala. Tak prosím, já vám dám tady vybrat, tak můžete se dotáhnout. Tak vám to přečtěte. Perníková chaloupka. Perníková chaloupka. Kdo pak děti se mnou chce k perníkové chaloupce? Povede nás pěšina, co u lesa začíná. Už nás vede lesem. Nebojte se, zde jsem. Přes louže a přes potok uděláme velký skok. Podél tůně, podél mlází, pěšinka nás doprovází. Přes kopec a do údolí. Koho děti nohy bolí? Před námi je starý dub. Už tam budem, co by dub. Už stojíme na palouku. Podívejte na kaloupku. Opravdu je z perníku. Od střechy až po kliku. Zaťukáme na dveře, Ježi baba otevře. Řekněte nám, co dělají Mařenka a Jeníček. Nevidíte? Práci mají. Pečou pro vás perníček. Tu je cesta, tu je smrk. Na karkulku číhá vlk. Je, jak ti sluší šatičky, čepeček a střevíčky, jak jsi milá, roztomilá, karkulka ho pohladila. Ty můj milý vlčku, já vím, že jsi můj kamarád, vlk odlízl její ručku, to jsem šťastný, to jsem rád, že mě nikdo pomazí, dnes nebudu vůbec jí. Honem skočil do křoví, radši zůstal hladový. Princezna na hrášku. Jak se pozná princezna, tu pohádku každý zná. Stačí hrášek, jeden hrách, schováme ho v peřinách. Princeznička celou noc jenom vzdychá. Ach, moc a moc a moc, moc jí tlačí hrách. Ráno vstane z postele, jej to bylo utrpení. Spala jsem jak na kameni, modřiny mám po těle. Tak se poznám, princezna. Řehká, milá, líbezná. Stolečku prostři se. Stolečku prostři se. Stolečku každé ráno jí pan táta s paní máme. Poručí si paní máma, chci knedlíky s jahodama. Poručí si pan táta, chci pečená kuřata. A kouzelný stoleček navaří a napeče. Ale jednou takhle z rána ošklíbne se paní máma.
Stoleček je ošklivý, obyčejný, šedivý a dělá nám ostudu. U něho jíst nebudu. Vzal pan táta pilku, vyřezával chvilku. Stolek natřel na bílo, moc se mu to líbilo. Pak poroučil, stolku, prostří mísu v dolku, talíř jitrnic a stoleček nic. Rozlobil se pan táta, do stolečku bouchá, tluče jako na vrata, stůl ho neposlouchá. Neprostřel už nikdy nic, ať poroučil sebe víc. Všechno živé na zámku je zakleté do spánku. Spí holuby, nevrkají, neřechtají koně v stáji. U vrat spí a přitom stojí dva zbrojnoši v plné zbroji. Nad velikým rendíkem usnul kuchař s kuchtíkem. V úklonu spí první rádce, usmívá se přitom sladce. Královna je taky spící, nad talířem drží lžíci a v královské koruně pan král chrupe na trůně. Růženka spí ve své kráse, 100 let spí a nehýbá se. Není probuzení, kdo by vešel do zámku, upadne též do spánku. Máme pro strach uděláno, přiběhneme brzy ráno. Zavoláme na růženku, podívej se, jak je venku. Růženka z postele hned vyskočí vesele. Jejde lidi, to je krása, probuzený zámek jásá. Děda těžce nohy zdvíhá. To je tíha. Co to neseš, dědečku? Roubu zlata, ranečku. K čemu ti je zlato? Koni dám ti za to. Toho koně za chviličku, pak vyměnil za krabičku. A krabičku za prasátko, a prasátko za kůzlátko. A kůzlátko ve slepici, pak vyměnil ve vesnici za jehlusní. Bude dobrá babce k šití. Mezi dveřmi dupe děda, marně jehlůvka se hledá. Je minkote, já ji ztratil. Hlavně, že se celý vrátil. Budulínek a Liška. Otevři mi budulínku. Doma čekám na maminku. Já tě na ocásku svezu. Nejdřív u nás v komoře, potom tady na dvoře. Kolem domu, kolem dveře. Nevěřím ti. To je lež. Věř mi, budulínku, věř. Ukážu ti celý les. Tak mě tedy Liško svez. Liška skočí přes sklády. Hav, hav, slyší za zády. Běží z kopce mezi srázy. Štěkání ji doprovází. Hrůza, hrůza, to je psisko. A je tady někde lísko. Na palouku bez dechu padne hlavou do mechu. Budulínek jen se smál, jak jsem se taky dost naštěkal. Všechny pomátky.